Pod mým vedením se sjednotilo 10 nejlepších azerotských válečníků. Našli jsme healera a jsme připraveni vyčistit všechny endgameové raidy před vydáním Wrath of the Lich King, které začíná přesně za... A, ok, ne, já nebudu se dělat tuhle věc s časovačem. Protože není ani pochyby, že vše stihneme. Máme Death Knight tanka, který jde a... Jo, co se děje, hoši? On nás vypne na druhém půlu a poté odejde ze skupiny. Vítám vás u další wow epizody. Je čas říct něco, co jsem neřekl už 10 let. Je libo adrenalinový mod? Vyklidíme prvního bosse a od této chvíle půjde jednoduše vidět, že raid leaduju poprvé. Místo toho, abych vzal vybavení, co dropl, tak ho roluju i hned po poražení. Ačkoliv předměty mají dvouhodinový časovač, kdy je můžeš předat ostatním. Byl jsem hodně zmatený. Já potřebuju... Jsi šaman! To je jedno, je to lepší, než co mám. Fucking vem si to, Daxi. Představuju vám rozkroka. Fakt nevím, kde jsme ho vzali, ale je to level 70 boosted postava. Myslím si, že je logické od něj očekávat asi tolik trolení, jako od někoho, kdo si pojmenuje postavu rozkrok. To není fér. Pravděpodobně si říkáš, jaké strategie jsem jakožto raid leader aplikoval? Útoč na bose, dokud nezemřem. Zatím to fungovalo se 100% účinností. Get to vůbec, nedávej mu to! Upřímně si myslím, že jsme spíše šašci z cirkusu, ale hra nás hodila do divadla. Hold, musíme jít s tím, co máme. Jo. Kamo, paladin flashlight, tyvo. To má, to stačí gnom, tyvo, teda co? Okej, Daxi? Tak stůle moment, no. Rozhodnutí, kterého jsem ale litoval nejvíce, bylo to, že jsme sebou vzali tohle DKčko. Byl to jediný člověk, co mi roloval na moje plátové vybavení. Kurva! Zasraný DKčko mě předběhlo! Tak pojď, protektore. Pojď. Co se děje? Stejně jako u rybího tankování, už nemůžu dál držet svůj akt. Lepalach násilím přebral strategizování raidu, protože jsem tenhle raid v životě nešel, kámo. Já neviděl info ani o jednom nepříteli. Samozřejmě, že to musí dělat někdo, kdo to zná. Vůbec jo, by the way, tady to musíte kickovat, jo? Jinak to vybouchne a vypne celý raid. Nebo kickneš, no to je jedno. Stun nebo jo. Kick, obojí funguje. Proč? To píč. Dobře, možná jsem ho trošku přecenil. Přeci jen, je to paladin. Karazhan je ale fantastický raid a chápu, proč ho všichni pokaždé opěvujou. Skvěle vystihuje tu lehkou vyšinutost Burning Crusade a celého Warcraftu. Vynikající zážitek. Třeba podívej se, tady jsem byl prostě proměněn na fury cosplayera a trvalo mi několik sekund, než mi došlo, že stát v této černé skvrně mi drasticky snižuje životy. Respektive jsem si toho všiml jen potom, co na to chcípl rozkrok. Chci, no. Ne, co to je za... Čus, já ho nemám rád! Já už nemůžu, ty vole. Moment, kdy jsem si musel promnout oči, abych se ujistil, že vidím správně, bylo, když před nás postavili obří šachovnici. Což má být další boss fight. Jak jsem si v hlavě přemítal, jak se vlastně tahle hra hraje, tak mi půlka hry odběhla, než mi došlo, že se to vůbec nehraje jako šachy, kámo. A náš král je kurva mrtvej.
Yo, what's up, vítám vás u Let's Playe na šachy 2. V tomto pokračování pěšáky druhého hráče prostě rozkrajíš na sračku. A to není ono, ty vanarý, tyhle je ten dům lepší, tyhle to pokračuje. A kdo se ptá, tak si? Na vrcholu věže jsme třeba vstoupili úplně do jiného světa, mi přijde, ty vole, nemám tušení, kde to jsme. Final Boss má skvělý mechaniky, jako třeba to, že rozmetá celou partu lusknutím prstu. Sice jsme ho úspěšně porazili, ale necítím se moc dobře, protože já, Rozkrok a Pepa jsme jediný dementi, co zemřeli. Jej, yeah, we won. Jej, woo. Achievement. Yeah, je to. Yes! Ne, ten DKčko, sosu! Chtěl jsem rolnout o Pepův luk, ale vzpomněl jsem si na jeho štědrý čin, ne ninja lutnutí mého Ravagera, a tak jsem si vytrpěl to, že z tohoto raidu jsem dostal leda tak piču, kamaráde. Všechno vysálo, ale on ještě dostane Sunfury. Jaký čurák, ty vole! Kam jsi mě to portl, ty svině? Ty jsi pak nechal na bytě, ty. Já to automaticky, že to pekla, tak to je mi dost to narnu. Nejstarší trik, ty vole. Sanka, ty píču, vole. Hned na tohle jsme šli back to back do Zul Amanu. Trolové zase vyvádějí nějaký brikule a taky musíme zastavit. Byl to tady, co jsem začínal být kompletně zlomen. S mou debilní organizací lootu a neznalostí celého raidu přišel pouze chaos. Kámo, co jsi zalezl? Jedna, kámo, jedna. Ne, ne, ne! Netrvalo dlouho, než začaly první hádky o tom, kdo má dostat jaký loot. Jak jsem si jen mohl dovolit nedat Death Knightovi leather tuniku? No, ve skutečnosti to není ani špatný pro DPS DKčko, ale lootmaster jsem já! A tak mám chábra Pepu pokrytýho. Konečně jsem dostával nějaké pořádné kousky fialových goodies. Absolutní upgradey pro ten powerhouse, kterým je Gervant. Akorát nechápu, proč ty věci musíš hledat v podělaný váze, místo toho, aby je měl u sebe boss. Po tomto úspěšném raidobraní jsem opustil svou skupinu, jako tebe opustil otec v dětství, a vydal se vypráskat nějaké tragédie v BGčkách. Bohužel mý oponenti trpí akutní gírovou podvýživou. Abych to trošku upřesnil, co se týče itemů, oni jsou obyvatelé Dachau a já jsem Nikokádo Avokádo. A tak jsem si díky tomuto zanedlouho pořídil tu nejlepší obouruční zbraň, trademark, copyright, všechny práva vyhrazena. Jediný oponent, kterého stále nemohu porazit, jsou Rusáci v Alterac Valley. Chtěl jsem jít a respeknout na Arms talenty, ale najednou jsem byl napaden odporným gůlem a jelikož jsem neměl roušku a ani 69 booster shotů vakcíny, jsem podlehl nemoci. A nyní je mi souzeno chodit po Orgrimmaru a obtěžovat ostatní hráče a NPCčka. Tohle je prípeč Scourge Invaze event, kde můžeš gulovat proti živým nebo jít farmit sráče pro získání exkluzivního nabušeného ekvipu. Naučil jsem se teda točit na místě a už nepotřebuju Ravager. Já jsem Ravager. Tento event je hezký a tak a invaze je prakticky napříč celým světem. Ten problém spočívá v tom extrémním griefingu, ninja lootování a ninja pulování, protože ve WoWku sportovní chování nečekej, když se jedná o předměty s fialovým nápisem. Je tu jen omezený počet bossů, omezený počet itemů a run, co mohou dropnout. Pokud chceš být poctivým člověkem, věř, že hrát invaze do 3 hodin do rána bude přesně tvůj osud. Když tu ale kráčím v alternativní verzi T2 Paladin Judgment zbroje, respektive té nejpěknější zbroje v historii hry, tak se i trochu cítím, že jsem svůj čas neplýtval. Při čekání na další raidování jsem měl dost času dělat i něco jako profese. A díky těmto zkušenostem vám nyní s plnou vážností můžu oznámit, profese jsou ta největší ztráta času v této hře. Ani nevíš, jak jimi pohrdám. Jediné, co dává smysl, je vždycky engineering a first aid. Dodělával jsem i zatracený rybolov. A kdybych ten ztracený čas mohl vyměnit za točení automatu, tak ani chvilku neváhám. S poslední fází Burning Crusade přichází i Quel'Danas. Hej kotě,
Nejsi ty náhodou Sunwell, protože bych tě fakt rád raidoval. Stejně jako u reálných žen, mě nikdo k Sunwellu nepustí na 50 metrů. Počkat, co kur... Chtěl jsem mluvit o Magister Steres. Pokud nemáš koule na Sunwell, well, můžeš projít heroickým dungem z Chábry. Ten voprus byl to, že jsme tu moc brzo. Keltas nám tu vykládá, jak ještě není poražen a takový věci. Bratře, my jsme ještě ten Tempest Keep neraidovali, takže naše chronologie příběhu je trošku zvrácená. Mluvě o špatné časové kontinuitě. Ohnu čas a pak ohnu tvojí mámu. Caverns of Time skrývají tajemné schopnosti se vracet v čase a vyjebávat tak s následky svých činů. Je to delikátní záležitost a přesně proto sem pustí kdejakého dementa a nechají ho napravovat zmařené světy a zachovat tak kanonický děj. Nyní Gervant je důvodem, proč Thrall utekl z Darnholdu. Tohle je teď oficiální verze toho, jak vypadal sněm nejvyšších paladinů, kteří diskutovali o vytvoření Ashbringeru. Jsou tu i další scénáře, které můžeš prozkoumat, ale ty nejsou tak cool, protože tě neodmění tímto kloboukem. Ty bys ale měl též zavítat do Caverns of Time, abys mohl přeskočit čas do té doby, až vydám další epizodu. Adios amigos, musíte mě omluvit, já jdu ninja lootovat Ashes of Alar. Při čekání na další raidování jsem měl dost času dělat i něco jako...